Ahoj, zdravím všechny, tady Robert a vítám vás na další předpovědi na srpen v roku 2023. Začíná moc pěkně, protože 1. srpna je jeden z 8 hlavních ohňových svátků. Podle keltské tradice je to Lugnasad, takže můžete oslavit tento svátek, který je věnován hojnosti a modlitbám za hojnost a velkým oslavám vděčnosti probuzení tvůrčích sil. Je to asi i proto, protože jsme v čase lva, takže srpen začíná velmi pěkně. Ta první polovina srpna je jako určená oslavám pobývání s přáteli. I ten svátek Lugnasad vlastně je hnedka na úplněk ve Vodnáři, který je 1. srpna v úterý. Takže to budou určitě bujaré oslavy a je to čas, kdy je dobré si uvědomit, s kým vlastně chcete trávit budoucí časy v rámci utváření svých vizí. Takže tento den může být hodně důležitý pro setkání s novými lidmi, s novými potenciálními přáteli. A pořád budeme v čase opice, která začala koncem července, 28. července a bude trvat až do 9. srpna. Takže je velmi pravděpodobné, že v tomto čase můžete se setkat i s různými učiteli, průvodci, odborníky na různý témata. A sami si můžete zamýšlet nad tím, zda by vás nebavilo předávat poznání, které jste nabyli. Takže pokud se na to cítíte, tak určitě doporučuji v tento čas udělat nějaký konkrétní krok pro to, abyste toho svého vnitřního učitele probudili, posílili, anebo ho rovnou nějakým způsobem vyjádřili. Samozřejmě je nutné se nejdřív dobře naučit to, co chcete předávat, takže vy sami určitě dobře víte, zda jste dané problematice věnovali dostatek času a pokud ano a baví vás předávat lidem to, co vás těší a baví, tak bych se ničím nezdržoval. V tom srpnu, zvlášť ta první polovina je velmi jako příznivě ovlivněna jak počasím, letním obdobím i svátky, které jsou věnovány právě hojnosti a tomu, co považujeme za dobré, tak přál bych všem, aby nepracovali příliš, aby si trošku užívali a zaměřili se na svoje koníčky, svoje záliby, abyste naplnili ten svůj pohár, abyste měli z čeho dávat. Takže srpen doporučuji spíš se zaměřit na sebe, práci vnitřním dítětem, ta se hodí, protože často vlivem různých povinností vůči svým blízkým i transformační době, která je náročná a pořád se něco děje, tak najít si chvíli pro sebe, najít si chvíli pro to, abyste mohli být více ve spojení s přírodou, zvlášť právě v čase od 10. srpna do 22. srpna, kdy se podle majského kalendáře ocitneme v čase ještěrky, která přeje snění a práci v přírodě s živly. Já v tomto čase často doporučuji si uvědomit úroveň spokojenosti v té čtyřlivové dynamice, takže zkuste se zamyslet nad tím, nebo doporučuji všem, pokud to tak budou cítit, tak ať se zamyslí nad jednotlivými živly. Vzduch vládne právě přátelům, sociálním vazbám, partnerství, komunikaci. Takže zda jste v této oblasti spokojení a pokud jste víc sami a cítíte se osamoceni, tak doporučuji právě využít srpen k tomu, abyste byli součástí různých společenských oslav. Příroda tomu přeje. Je spoustu festivalů, na kterých si můžete užít příjemný čas s přáteli a potkat nové lidi. Pokud se cítíte, že nejste
třeba dobře zabezpečení, nebo máte pocit, že nejste spokojeni ve své práci, nebo vám chybí finance, tak i v tomto čase je dobré právě vyjádřit přání, osobní modlitby za hojnost a otevřít se zázrakům, otevřít se novým příležitostem a naslouchat snům, protože právě čas ještěrky přeje poznání, které k nám přichází v noci. A často naše sny jsou skvělým průvodcem pro to, aby nám pomáhali v tom každodenním životě. A doporučuji, abyste si je více pamatovali, více si zapisovali, dali jim pozornost a abyste využívali tu moudrost, kterou sny nám dávají. Můžou obohatit i vztahy, které často spějí k nějakému automatismu a sny mají tu výhodu, že vždycky skrze ně přichází něco nového, ale často jsou ty symboly i naprosto nepochopitelné na první pohled a je dobré je sdílet právě s vašimi blízkými anebo i s přáteli. Hodně se tak dozvíte nejen o sobě, ale i o druhých. A to pak samozřejmě může pomoct při kultivaci těch vztahů, které stojí za to. A co se týká živlu vody, tak léto samozřejmě pobytu u vody přeje. Takže čím častěji budete poblíž tohoto živlu anebo přímo v něm, tak se zaměřte na léčivý aspekt vody. Voda jako živel je hodně spojena právě s naším vztahem k vyššímu zdroji, k spokojenosti, k právě vnitřní spokojenosti, k léčení vztahu vůči našim předkům. Takže voda nám může pomoci léčit těžké vztahy z minulosti, může nám pomoci rozpustit emoce, pokud ji o to požádáme. Takže nebojte se k vodě mluvit jako k moudré babičce, která vám vždy naslouchá a navíc je schopná vám pomoci rozpustit určité bolesti, kterými jsme jako kolektiv třeba prošli ty poslední 3 roky. A co se týká právě i těch snů, tak to může být regulární duchovní cesta, protože ve snech můžete potkat jen učitele, můžete si tam vyléčit vztahy se svými blízkými a můžete překonávat hranice svých možností a experimentovat s pružností své mysli, protože si tam můžete dovolit věci, které byste si v běžném životě nemohli dovolit. Můžete překonat limity, které by v reálném životě překonat nešly. A tím, že něco překonáte ve svých snech, tak ten pocit, který si pak z toho odnášíte, můžete přenést do svého každodenního života. Že pokud budete mít nějaký silný sen, který bude krásný, léčivý, plný nauk, tak doporučuji uctít tyto sny nějakými konkrétními činy v vašem každodenním životě. A živel ohně, který je právě dominantní, protože jsme v čase lva a ještěrka právě bude především v čase tohoto ohnivého znamení a lev přeje kultivaci sama sebe, posiluje prezenční schopnosti, posiluje práci s vnitřním dítětem, všechny umělecké činnosti, jako je třeba tanec, hudba, zpěv, tak tohle to můžete podpořit záměrně. Můžete se třeba začít učit nějaký hudební nástroj, můžete se učit zpívat a je úplně jedno, zda si myslíte, že neumíte nebo umíte zpívat. Ten zpěv můžete vzít terapeuticky, takže i když máte pocit, že talent nemáte, tak je dobré s ním začít. Ono, jakýkoliv sebeprojev může být hluboce léčivý a vzhledem k tomu, že jsme v čase lva, tak tam je dobré právě podpořit i to sebevědomí, umět si hrát, jako to umějí malé děti a podpořit sebevědomí. Být s lidmi, kteří vás vidí tak, jak vy si přijete a nemusíte třeba
moc někomu dokazovat, kým jste. Takže pohybujte se spíš v přítomnosti lidí, kde jste doma. Potkávejte se s novými lidmi. Pokud se cítíte osamocení, je to proto vhodný čas. Ta poslední třetina nebo polovina měsíce srpna pak už může být malinko komplikovanější, zase tam bude malinko sestup do podsvětíčka, protože začne čas retrográdního Merkuru, konkrétně od 23. srpna do až 15. září je ten čas a často jeho vliv je cítit tak nějak 10 dní před, takže dá se říct, že třeba od toho 15. 13. srpna mnoho lidí může zaznamenat zase nějaké komplikace v dopravě, v komunikaci se svými bližními a mohou docházet, může docházet k různým odkladům. Takže pokud máte dovolenou, tak si vemte určitě někam si položte nějakou dobrou knížku, abyste v časech nějakých zmatků, které by mohly nastat třeba v dopravě, tak abyste měli co číst, abyste měli tu pohodu u sebe. A buďte flexibilní, určitě retrográdní čas není jenom negativní, přestože jsou zmatky v tom reálném světě, tak často je to příznivý čas pro nějakou jako osobní duchovní práci a často právě i v rámci toho snění, tak ty sny mohou být velmi silné. Já mám třeba zkušenost, že mnohem silnější sny mám právě v čase retrográdního Merkuru, tak tam doporučuji se vrátit třeba ke snovému deníku a sny si probírat zpětně a hledat souvislosti s tím každodenním životem. Od 23. srpna až do konce, tak začíná období pohybu, změn. Určitě to souvisí i s nástupem nového školního roku. Je to čas, kdy slunce kolem toho 20. vždycky stoupí do znamení Panny, takže vlastně tam se změní živel a vstoupíme do zemského znamení, což je dobrá zpráva pro všechna zemská a vodní znamení. A samozřejmě ohnivá a vzdušná to mohou snášet trošku hůř, nicméně je dobré vědět, že se všichni snažíme o tu živlovou rovnováhu, takže vůbec to nemusí být těžké. Spíš jde o to, abyste se třeba naučili pracovat i s jiným způsobem vnímání, protože voda a země jde víc do hloubky, je pomalejší, ten živel je statičtější, není tak v pohybu jako oheň a vzduch. A to samozřejmě lidem, kteří mají rádi komunikaci, pohyb, rádi se ničím nezdržují, tak to pak může být trošku výzva. Nicméně ta kombinace znamení Panny s retrográdním Merkurem je dobrá, protože já v časech retrográdního Merkura doporučuji všem, aby se zbavovali nepotřebných věcí, aby se snažili doma uklidit a Panna úklid miluje i systém a pořádek. Takže ten čas nemusí být nějakým způsobem náročný, pokud zvolíte ty správné činnosti. Takže zapisování snů, práce s nimi a úklid a zbavování se zbytečných předmětů vytváření si pořádku, to můžou být činnosti, které vás mohou naplňovat a ani nepoznáte, že ten retrográdní Merkur vytváří nějaké komplikace. Nicméně je dobré se vytvářet ty záložní plány, abyste mohli včas reagovat na různé vznikající změny, které život v tom čase retrográdního Merkura předkládá. Jinak to období změn od toho 23. srpna do 4. 9. tak je často symbolické tím, že se v mnoha oblastech našeho života věci začnou měnit, takže i lidi. Takže buďte všímaví tomu, co se děje v té neviditelné sféře, protože každá změna je většinou cítit ještě předem, než nastane.
a to přesně v čase pohybu tak chodí. Takže pokud najednou pocítíte, že už vás třeba nebaví, dlouhodobě nebaví stará ta práce, už jste se někam posunuli, protože jsme v čase změn, kdy ty skoky jsou kvantové, tak můžete zakončit ten starý život a hledat nové způsoby života, jak v té pracovní oblasti, svým způsobem, tak i z té vztahové. Já nejsem úplně pro nějaké radikální řezy, ukončování vztahů nelítostně. Tohle to dělám fakt jenom zřídka, když už není zbytí. Nicméně mám rád pojem časová frekvence návštěvnosti. To můžete právě použít tehdy, kdy ucítíte změny ve vašem sociálním životě, kdy třeba někteří lidé vlivem jejich vlastního příběhu najednou mají třeba jiné priority, mají jiné názory na život a jejich cesta se ubírá jinými cestičkami. A je dobré to respektovat a zvlášť v takových chvílích je dobré být trpělivý a třeba se s některými lidmi scházet méně, ale udržet kontakt, abyste se k těmto lidem třeba mohli zase vrátit, když se vaše cesty zase protnou. A není třeba dělat nějaké radikální řezy, pokud jde jen o to, že někdo třeba odejde někam do ciziny nebo odejde ze zaměstnání, kde jste se třeba setkávali. Tohle to všechno se v těch dobách změn děje. Takže časová frekvence návštěvnosti je skvělý termín, který vám pomůže reagovat na změny ve vašich vztazích a zároveň se otevřít novým kontaktům. Takže pokud vám třeba dobrý kamarád najednou nevolá tak často, tak je dobré se poohlédnout po jiných lidech a tu mezeru doplnit nějakou aktivitou. Pokud byste v dobách změn toho pohybu nic nedělali a byli byste v nečinnosti, tak to je přesně to, co pak může vytvořit velké duševní napětí a pocity smutku z toho, že něco končí a to pak není příjemné. Takže určitě přivítejte všechno nové, co do vašeho života vstoupí, ať jsou to noví kolegové v práci, ať jsou to možná noví partneři, a ať jsou to nové příležitosti, nová pracovní nabídka. Tak se tomu otevřete, jděte tomu vstříc a všechno, co odchází z vašeho života, tak tomu s láskou požehnejte, uctěte to, co jste prožili a věřte, že ve věčnosti je času dost a zase se všichni opět setkáme. Někdy se stává, a vlastně se to stává každý den, že lidé se rodí a umírají a je to i čas zamyslet nad tímto tématem, protože vždycky někdo v nějaké fázi odejde a je dobré se naučit i techniky, jak provázet lidi, které se rozhodli opustit tento svět a i jak přivítat lidi, které na tento svět zase přicházejí. Takže přeju vám, ať uděláte spoustu pozitivních změn v srpnu, ať v té středové fázi, kdy je právě to znamení ještěrky, tak ať si zapíšete všechny sny, ať využijete toho léčivého zdroje naplno, ať jste hodně v kontaktu s přírodou a dovedete svůj život do větší rovnováhy. Vy už sami dobře víte, asi nejlépe, jaký živel potřebuje posílit a jaký třeba i oslabit, protože je až příliš silný. A je dobré docházet k té rovnováze, aby právě pak do toho vašeho života mohly vstoupit zázraky v podobě pátého elementu, což je duch, láska. To jsou ty vyšší synchronicity, které pak velmi rychle přicházejí, pokud jste ve svém životě vyrovnaní a každý živel dokážete nějakým způsobem vyjádřit. Takže v první polovině bych pracoval na té živlové rovnováze a pak bych se otevřel změnám a hodně bych se zbavoval všech starých věcí, záležitostí, ukončoval bych všechno, co není funkční a vytvářel bych si podmínky pro nové začátky, které pak mohou přijít později. Takže
Já vám přeju, ať si užijete krásný srpen, ať je to čas hojnosti, splněných přání a ať máte odvahu dělat změny, které víte, že máte udělat, protože to je hodně klíčové. Bez činů se nic neděje a čin je právě spojen s elementem ohně. Takže srpen, zvlášť ty první dvě třetiny, by měly být velmi činorodé v rámci vašich zálib koníčků a zaměření se na sebe. Jenom připomínám, že dračí hlava se pohybuje znamením ohnivého berana, takže i následující rok je dobré mít na mysli své vlastní potřeby, je dobré se zaměřit na doplnění svých vlastních rezerv, abyste mohli mít i hezké vztahy, tak potřeba, abyste měli rovnováhu mezi sebou a těmi druhými. Lidé často mají tendenci zapomínat na sebe a to je to, co se právě nevyplácí, zvlášť v těchto časech. Takže mějte odvahu být sami sebou, mějte odvahu jít do nových věcí a zakončete vše, co víte, že vlastně zakončit i chcete. Takže ahoj.